Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte u pátečních zpráv. Já se budu snažit nebýt tak konfliktní, nenapálit tolik lidí, nebýt ošklivý a neříkat ošklivé věci o hodných lidech. Nevím, jestli se mi to povede dneska. Pojďme na to. První zpráva. Alžběta druhá. Alžběta druhá dnes slaví, no dnes slaví. Začaly oslavy, 70 let na trůnu. Alžběta druhá 70 let na trůnu. A víte, já nevím, jestli jsou to oslavy monarchie, což z našeho pohledu je mírně přežitý způsob vládnutí, dá se říct. Ona je formální hlavou státu Velké Británie a všech zemí takzvaného Commonwealthu, což je třeba Austrálie, Kanada, Nový Zéland a tak dále a tak dále. Formálně je hlavou státu. Ve všech těch zemí Commonwealthu e, začínají oslavy. Budou jich stovky, nebo stovky tisíc možná. Každé město si ji nějakým způsobem e, připodobní. To jsou fotografie Alžběty druhé dnes a před 70 lety. Proč jsem mluvil o té monarchii? Protože podle mě většina Britů nebo vůbec těch obyvatel Commonwealthu e, nezná rozdíl mezi monarchií a Alžbětou druhou. Ona už je tam tak dlouho, že to splývá. Pokud Alžběta druhá jednou odejde, a samozřejmě odejde, všichni jsme smrtelní, je otázka, jestli ten princip toho, toho commonwealthu, je, že Alžběta druhá nebo britský panovník je Hlavou všech států, včetně států, které jsou podstatně větší a mocnější a bohatší než Velká Británie samotná. Jestli to vůbec vydrží. V tuhle chvíli Britové se rozplývají, celý stát se rozplývá, britský, tedy včetně těch zemí, které k tomu patří, jak jsem říkal, celý svět se rozplývá. Vzpomíná na její vstup do druhé světové války, na to, jak to bylo. Mimochodem, na těch oslavách formálních, na tom balkóně nebyl žádný vládní politik. To je taková tradice. Pokud vím, porušil to její otec s Winstonem Churchillem. A pak ještě jednou, přiznám se, že si nepamatuju přesně, myslím, že Chamberlain byl na oslavách výročí monarchie, ale jinak ne. Dnes to bylo stejné. Mimochodem, samozřejmě, účast na tom bal balkóně Buckinghamském paláci je velmi sledovaná. To je stejné, jak když v Česku umře nějaká celebrita a je pohřeb, kdo tam byl, kdo tam nebyl, kdo tam měl být a nebyl tam, nebo kdo tam neměl být a byl tam. Tady to bylo celkem jednoduché. Královna se rozhodla nepřivolávat žádné kontroverze a, jak vidíte, v tom nejbližším okolí. Byl její syn, princ Charles, následník trůnu ve vodkyně Kate a její vnuci. A to jí strašně poličtilo. To je princ Louis, který je vidět, že má volnou výchovu, že to není žádné dítě, které ví, že teď si musí stoupnout a, a, a stát a čekat, jak to dopadne, a pak si může hrát a uvolnit se, až nebudou v blízkosti lidi. On, on je teda kluk, který má volnou výchovu. Toho si média a lidi strašně všímají. Že je to srdečné, jo, že před královnou princ nemá uh, velké zábrany a že se tam jako malý kluk prostě takhle blbnul, protože se mu uh, to zdálo dlouhý a vyváděl. To bylo hrozně sympatické a asi to vypovídá ze všeho nejvíc, proč ti Britové mají, tady vidíte celou královskou rodinu, nikdo, kdo by mohl přivolávat kontroverze, jako princ Harry a, a, a Meghan Merkel tam nebyli, uh, princ William uh, tam byl se svými dětmi a manželkou. Ten žádný kontroverze nepřivolává. Britové šílí, Britové slaví. No dobře, 70 let na trůnu a nemít na krku v podstatě žádný skandál. A nebo pokud skandály byly, tak je prostě tou svojí autoritou dokázala. Uh, já jsem chtěl říct zamést, ale přebít. To je to správné slovo. No tak dobře. Tak paní královno, nevím, vaše excelence, takhle nějak se oslovuje vaše výsosti, vaše jasnosti, nevím přesně podle protokolu, jak bych měl by tu druhou oslovit, tak hodně zdraví a ať slavíte třeba ještě 80 let na trůnu. Mimochodem napadá vás, co to bude znamenat, až jednoho dne ta druhá na trůnu nebude? Já nevím nejen já, ale naprostá většina Britů si to nedovede představit. Protože naprostá většina Britů je samozřejmě mladší. Uh, už se narodila v době, kdy Alžběta II. na trůnu byla. Tak a teď další zpráva. Petr Fiala uh, se rozhodl uh, přivolávat pozornost anebo obdiv uh, nebo úctu, nebo respekt zahraničně politickými aktivitami. Dneska se v Praze, v Kramářově Vile, konalo společné jednání polské vlády a české vlády. Bylo to velmi okázalé. Byla tam nastoupená čestná vojenská jednotka, hráli se hymny. Poté, co provedli tu vojenskou přehlídku ty premiéři Moravěcky a Fiala, tak Fiala představoval členy české vlády a, a Moravěcky představoval členy polské vlády zase českýmu premiérovi a pak teda zasedli k jednacímu stolu. Samozřejmě se tam nic zvláštního nevyřešilo, e, to je logické. Bylo to velmi symbolické, jako kdyby domácí problémy měly být trochu přebyty těmi, těmi lesklými zahraničními aktivitami. Já si nejsem úplně jist, jestli Petr Fiala tím získává velkou podporu veřejnosti. Řekl bych spíše, že ne, že toho lidi začínají mít trochu Dost, dá se říci, to je prezentaci směrem k zahraniční politice a v podstatě nulové prezentaci, co se týká domácích problémů. Tím nechci schazovat samozřejmě význam dohody mezi českou vládou a polskou vládou o tom, že budeme pokračovat v budování plynovodu Štork 2, což je projekt, který byl skončil v roce 2017 a to je projekt, který by měl přivést do Česka norský plyn. Jo, štork 2 by měl vést z České republiky k velkokapacitnímu výměníku plynu, který vede z Polska potom do Norska. A měl by tedy snížit závislost České republiky na, na ruském plynu. Samozřejmě, že to několik let bude trvat, samozřejmě, že je to dobrá vize. Já tady teď jenom říkám, že začíná chybět podobná komunikace směrem k Čechům. Jo. Směrem k problémům, které Češi vnímají velmi intenzivně, což jsou zejména ceny a velká nejistota. A ta nejistota a, a inflační očekávání do určité míry samozřejmě souvisí s nekomunikací vlády směrem k Čechům, co se bude dít a jestli se Češi o svoji vládu mohou opřít v případě, že se dostanou do problému. Ne, nezlobte se, ale obecné deklarace o adresné pomoci. Že každý, kdo se dostane do problému, nakonec se pomoci dovolá adresně a že oni ní požádá a podobně, příliš uklidnění ne nedávají. Protože ta poslední adresná pomoc, tedy nějakých těch pět tisíc korun příspěvku pro rodiny s příjmem do milionu korun ročně, už trvá několik měsíců a konce vidět jako není. Jo? A, a výplatní termín možná bude někdy v září nebo tak nějak. Nevím, jestli tohle by nezasluhovalo trochu vylepšit, trochu mluvit taky s lidmi, našimi, jako Čechy, rozumíte. A další zpráva. Karel Řechka, to je brigádní generál České armády, dosavadní šéf Národního úřadu pro kybernetickou informační bezpečnost. On už na generálním štábu byl. Teď se má stát náčelníkem generálního štábu. Ten for spočívá v tom, že vládě navrhuje náčelníka generálního štábu ministrině obrany. Vláda navrhuje náčelníka generálního štábu ke jmenování prezidentem. Všechny ostatní kandidáty prezident republiky zamítl. Takhle. On je oficiálně nezamítl, to si svrdlikají v rabci na střechách Pražského hradu, že tam chodila ministrině obrany a nosila dvě nebo tři jména zasloužilých generálů, který Miloš Zeman odmítl jmenovat, jak to obvykle bývá z malicherných příčinů. Jednoho z nich mu vyčítal, že mu jak zapomněl notebook v, v obrněném vozidle a nedokázal vysvětlit, proč ho tam zapomněl. A to vozidlo pak bylo odpáleno v Afganistánu atentátníky. No, vláda se tedy usnesla na Karlu Řehkovi jako kandidátovi na náčelníka generálního štábu, ta návrh ministrině obrany Černochový, to je předloženo prezidentovi a ten o tom rozhodne. Nemůže tam dát svého kandidáta, to nejde. On, ono může schválit a jmenovat, anebo neschválit a pak nemenovat. To je všechno, co s ním může dělat. Údajně je to teda před, předjednáno tak, že Karel Řekka se stane náčelníkem generálního štábu. Ty otazníky tam jsou. Těch otazníků je tedy několik. Ten první je, že Karlu Řekovi je 47 let což je na náčelníka generálního štábu strašně málo. Pokud vím, v polistopadové historii Česka by byl třetím nejmladším náčelníkem generálního štábu 47 roku. Ten problém spočívá v tom, že náčelník generálního štábu po pěti letech služby většinou jde do důchodu. Ono to nejde, jo? tak když jste šéf, tak se potom vrátíte na řadovou pozici. To dost dobře nejde. Jo? Uh, je pravidlo, že pak se od armády odchází, ale už ne do občanského povolání, ale prostě do důchodu. Do no. Karlu Řehkovi po pěti letech bude 52. Je takřka jisté, že z armády odejde. Pak no. se nikdy nestalo, že by nadšení generálního štábu přešel někam do, do, do bojové jednotky anebo na jinou funkci v generálním štábu. Teoreticky to možný je, ale je to... Málo pravděpodobný, což z pohledu vojáků není dobrý řešení, protože je to špičkový voják, v tuto chvíli šéf Nukibu a ve 52 letech o něj armáda přijde. Obykle náčelníci generálního štábu jsou zhruba o 10 let starší. Jo. Tak to je, to je tahle věc. Druhá věc je otázka, jestli bude respektován. Jo. Víte, on je sice generál, on má funkci brigádního generála, což je nejnižší generálská hodnost a, a má se stát šéfem. Na Čenkingráňu štábu. Ten, kdo chodil na vojnu, ví, že brigádní generál je nejnižší generálská hodnost. Pak je generál major, pak je generál poručík a pak je armádní generál. Býval ještě generál plukovník to už není. A pak je armádní generál. Rozumíte? Mezi těmi generály bude. Nej, nej, nejnižší hodnost, jo, sám šéf, jo, to je otázka, jak to, jak oni to přijmou, jak moc, je, jak moc je respektovaný, nevím. V té armádě se říká, že je to vždycky složité. Třeba šéf vojenského spravodajství Beroun, tak ten původem byl policajt a oni ho ty generálové mezi sebou nikdy nepřijali. Takže se říká, že šéf vojenského spravodajství berou na odstřel, protože oni ho nemají rádi. On je pro ně policajt a vojáci jsou šlechta a policajti jsou prostě uh, policajti. To se tak jako říká, že to byl prostě špatný tak udělat policejního generála, udělat uh, šéfem vojenského spravodajství. Řekka to bude mít podobný. Kdy on, zač on jako brigádní generál bude velet generál Majorovi, což nevím přesně, jestli se mu povede. Samozřejmě, Zeman to pravděpodobně rychle napraví a při dalším jmenování při další ho bude povyšovat až do funkce toho nebo do hodnosti toho armádního generála. Což mimochodem je právě ten problém, protože při konci funkce náčelníka generálního štábu, tak si to představte. Náčelník generálního štábu končí v hodnosti armádního generála ve své funkci a pak by měl nastoupit s funkcí armádního generála, tedy z hodnosti armádního generála a, a poslouchat generála z, z, z nižší hodností, což vojensky je prostě těžký. A teď Miloš Zeman s Janou Černochovou udělal vlastně opak, kdy generál z menší hodností bude velet uh, generálům z vyšší hodnosti. Ale takhle, to je celkem jedno. O tom, co se děje v generálním štábu, se nikdy nedozvíme, protože co? Protože je to tajný. Další zpráva. Včera v Praze vypadl prout. Ano, asi zhruba v polovině města vypadl prout a byl to trochu šok. Zastavilo se metro, některý lidi zůstali ve výtazích. Prostě bylo paralizované, já nevím, řádově třetina města. A okamžitě na sociálních sítích jeli informace, že za to může Putin. A ty byly způsobeny tím, že pražská energetika jako správce těch rozvoden, Dala informaci, že poklesl tlak plynu. Jo. A Facebook a další sociální sítě skoro explodovaly tím, že Putin má takovou moc, že v Praze vypnul prout, že snížil tlak plynu v, ropo, v plynovodu nějakým a e, e, my jsme byli bez proudu. Fakt je takový, že Putin s tím neměl nic společného. Šlo o nějakou technickou závadu na rozvodně chodov s tím, že pražská energetika by, pokud by se neodstranila v průběhu dalších desítek minut, přepnula celou spotřebu nebo celý výkon Prahy na jinou rozvodnu tady v Řeporích. Jestli by se jim to povedlo, to nevím, protože v Řeporích mají divního starostu, Jmenuje se Novotný, ne? to byl takový vtípek. A ten plyn v té rozvodně slouží jako izolace. Jo? Putin na izolaci v rozvodně pražské energetiky v Praze na chodově žádný vliv nemá. To je asi zklamání. Byla to běžná technická porucha, která by se neměla opakovat, ale v nějakém horizontu několika let nelze vyloučit, že se něco podobného stane. Mimochodem ta rozvodna je nová, byla postavena v roce 2018 a technicky je v pořádku. Technici pražské energetiky zjišťují, proč to všechno bylo. Byli přizvání odborníci ze zahraničí, ale určitě zatím není nedostatek investic nebo zanedbání starého technického zabezpečení. Všechny ty věci jsou nové. Dneska prout tady máme. Mimochodem, když jsme včera vysílali, tak tady nešel prout odpoledne a přesto jsme vysílali, protože tady máme záložní zdroje. Ten výpadek proudu by se týkal i televize Barandov a vaše obrazovky by byly zrnění. Nevím, někdo by byl asi rád, milovníci televize Barandov a naši diváci by rádi nebyli. A další zpráva, tentokrát ze zahraničí. Já jsem tady na to několikrát upozorňoval. Procesem číslo jedna je spor mezi Johnny Deppem a Amber Heard, což je jeho bývalá žena. Většina z nás Johnnyho Deppa viděla akorát ve filmu, možná v Pirátech z Karibiku, jenom v některých dalších. Amber Heard jsme pravděpodobně většina z nás nikdy neviděli, ale celkem jsme měli jasný názor na to, jak to bylo. Ten spor je po, podle amerického práva, takže je to takové komplikované. V zásadě šlo o to, že soud měl rozhodnout, kdo je vinen a kdo komu ublížil, respektive šlo o peníze. Šlo o peníze za utrženou čest, dá se říci, tedy za poškozenou pověst. Ten soud nebyl trestní, ten soud nerozhodoval o tom, co přesně se tam stalo nebo nestalo. Ten soud rozhodoval, kdo je vinen za pomluvu. Protože několik let média plnili zprávy, že Johnny Depp týral svoji ženu Amber Heard. On kvůli tomu přišel o role a de facto jeho kariéra v Hollywoodu na nějakou dobu skončila, protože tam jsou na tyto ty věci jako násilí, sexuální zneužívání, zneužívání své pozice, moci, ať už mediální, nebo ekonomické, nebo mocenské, jako třeba režisér, k sexuálním výhodám, nebo domácí násilí. To jsou věci, které jsou tam tabu. A Johnny Depp byl odstaven v podstatě od, od, od práce. On, je velmi kontroverzní. On šel rychle a tvrdě proti Hollywoodu a říkal, že to je parta skorumpovaných pitomců, který tvoří nějaký uzavřený společenství, že on je tam stejně nemá rád a ty své role strčej někam. Amber Heard říkala, že je týraná žena, že on je násilník. No, jsou teď rozhod, že podle důkazů, který má, je povinná Amber Heard zaplatit Johnny Deppovi 15 milionů dolarů. On, on také něco, no výsledek je takový, že vina za poškození pověsti je ona. Zajímavější na tom je celý ten průběh. Jo. Jak jsem říkal, jí jsme vlastně skoro nikdo neznali, jeho jsme znali z Pirátů z Karibiku a, a jméno. Jinak jsme o nich informováni nebyli, a přesto to dokázali přes sociální sítě dostat do každé domácnosti. V podstatě neznám člověka, který by na ten spor neměl názor. A celé je to o tom, jestli vlastně. Ta přecitlivělost vůči násilí a sexuálnímu zneužívání není jako přehnaná. anebo jestli ten chlapácký přístup, jakože hol chlap je chlap a občas nějaká rána padne, není v pořádku. Soud rozhodl, že za pomlouvání je odpovědná Amber Heard, ale já bych tady chtěl proti proudu, jo, tak jakým mým zvykem, trochu varovat, abychom si nevykládali to, že domácí násilí je v pořádku a že ty ženy jsou historky, hysterky, když se něco stěžují. Samozřejmě, že ta Amber Heard si bude jako stěžovat, respektive bude se odvolávat. Johnny Depp asi taky bych řekl, Nevím, nevím, jak to tam procesně mají a celá ta věc u soudu není. Zajímavé je, že Nejvíc ze všeho oba dva proslavil soudní spor o domácí násilí a ne ty jejich role.